Přeju vám krásný víkend. Esem v rukávu tohoto víkendu může být jakási touha překonat sám sebe a snaha udržet rovnováhu ve svém životě. Zdá se totiž, že máte-li najednou pocit, že toho je na vás moc, že pořád musíte tu rovnováhu nějak udržovat, tak vyplatí se tenhle stav dočasně vydržet, protože to zbytečné opadá samo a to důležité zůstane. Pokud bychom chtěli za každou cenu zrovna nyní svůj život čistit a mít tam jenom to, co chceme a tak dále, tak se může stát, že ve víru toho chtění a chaosu vyhodíme z kola ven zrovna to, co by se později ukázalo jako parádní věc. Takže neradno v tomto směru nějak zasahovat, ale spíše buďme pozorovateli svého života. Ten chaos nemusí být ale nepříjemný, naopak mám dojem, že se tu na nás sype něco novinek, kterých tedy můžeme mít plné ruce a jedna bude ale lepší než druhá, nebo bude zajímavější než ta druhá. V této atmosféře zkoušení si nového, osahávání si nového, možná až ve víru tvoření nových návyků a zvyků můžeme velmi získat, když vydržíme chvíli toho nepohodlí, že toho je moc. Nebo že ty nové zvyky a návyky nevydržíme, protože pořád jsme někde pod tlakem toho starého. Pokud vytrváme a nesklouzneme do něčeho, co moc dobře známe, ale tím víc, když víme, že nám to zrovna extra nesvědčí, tak si velmi polepšíme. To, co kolem nás prolétne tento víkend a co si osaháme na vlastní ruce, co pro nás bude něčím nové, něčím revoluční, něčím uklidňující, tak budeme-li chtít a budeme-li dost vytrvalí a houževnatí až umanutí, tak právě toto vyzkoušení si toho nového, ať už to je jednorázové proražení někam do nějaké oblasti, nebo přivedení nějakého zvyku do života, tak nám to přinese až do budoucna skvělé výsledky. Ve stylu, tak konečně se necítím jako poraženec. Je to nějaké vyrovnání. A hodně máme v tuhle chvíli ve svých rukou. O čem konkrétně to bude, to nevím. Můžu jenom hádat, můžu tipovat, můžu napovědět, že se v tomto víkendovém rozpoložení třeba budou dobře překonávat zlozvyky, navozovat staré pořádky v takových všedních věcech. Dobře se nám bude také uvažovat o tom, co nově plánujeme v životě. Tak teď to uvidíme tak nějak reálně a možná se nám do toho i bude chtít a proto té práce budeme mít o víkendu víc. Také byť budeme zahlceni, pocítíme, odkud právě vane ten svěží vítr a kudy chceme jít dál, takže rozhodně neříkejme, že máme starého dost a tak nemáme prostor pro nové. V každém případě se tady vyplatí ten prostor pro to nové tak nějak udělat, i kdyby to měl být nějaký malý kouteček. Všechny ty nápovědy, které nám tu přijdou, nám radí, kudy začít a kudy se dát, nás obecně vyvádí z poraženeckých nálad a to si myslím, že je velká, velká výhoda. Tak ať máte krásný víkend a já sama si myslím, že je to tak silná věc, že ta sobotní pohoda bude muset být ráno, protože i sobota vypadá revolučně, tak ráno v 6 hodin se s vámi zase těším. Mějte krásný víkend a využijte ho co nejlépe, protože teď se to fakt vyplatí.